Já jsem říkala, jo, ty si všechno najdeš. Jak poznáš, že jsi zrovna otevřela něco, co není pravda? Mockrát se mně stalo, že děcka dokonce použili v prezentaci prameny, které byly naprosto zmatečné a nedůvěryhodné a prostě proto, že o tom nic neví, tak si vygooglí něco, co je úplná blbost, že? No a když bychom teda spoléhali na to, že co si budu potřebovat, tak si najdu, tak to tady můžeme vlastně zrušit, ne? Vždyť nemůžu pořád sedět na Google a hledat si, co potřebuju. Například, jak si namazat chleba, že? No, já prostě, mě tady toto nerozčiluje. Tohle menší divadlo není výmysl mě, Jakuba Lukeše, mimochodem dobrý den, ráda vás vidím, ale monolog, který reálně proběhl. Jedná se o malý útržek z asi 30 minut, které byla nucena vyslechnout třída o rok nižší. Učitelka reagovala na naprosto slušné a klidné vyjádření studentky, kterého jsem byl svědkem, že danou společenskovědní problematiku, možná se jednalo o dědění, ale to nevím, si může v případě potřeby dohledat. Pamatuju si to tak, že se určitě jednalo o něco, co si dohledat mohla. Ona nejmenovaná učitelka nakonec zmínila za vzor profesora Duška, který prý učí pro ty, kteří chtějí a zbytek ho nezajímá. Moje práce si vybrala kauzu, která se dotkla i GUH. Tato škola byla totiž jednou z obětí podvodu, kdy Věra Sosnarová objížděla republiku a vyprávěla o svých zkušenostech z Gulagu, přestože tam nikdy nebyla. Její historky byly opakovaně zpochybněny. Už v roce 2009 vydal Vladimír Bystrov, jehož otec skutečně v Gulagu byl, článek nazvaný Políček pravým obětem Gulagu. V něm rozebírá historické nepravdy a nesrovnalosti v tom, co Sosnarová tvrdí. Pointou není navážet se do nějaké staré paní a do profesorů. Smyslem této práce je upozornit na to, jak se školy, tedy nejprve učitelé a prostřednictvím jich studenti, stali obětí podvodu. Můžou se jimi stát proto, že učitelé i studenti nemají znalosti dané problematiky a nejsou schopni přemýšlet nad tím, co jim kdo říká, a ověřit si to tím, že si přečtou jeden článek, na který odkazuje Wikipedie a který její smyšlený příběh dostatečně vyvrací. Učitelé a studenti neumí využívat mobilní technologie, aby si během přednášky udělali základní rešerše. Toto se stalo na GUH, a to je škola, která je prý nejlepší ve Zlínském kraji. Novost této práce spočívá v tom, že si pokládá otázku, jak je tohle možné. Zasazuje také tuto kauzu do obecnějšího kontextu české společnosti, její dynamiky, včetně dynamiky jejich hodnot a přesvědčení. Jeden z prvních čtenářů textu se mě v údivu ptal, jestli se opravdu stalo to, že na gymnáziu vykládal své zkušenosti z Gulagu někdo, kdo tam, jak teď s velkou jistotou víme, vůbec nebyl. Tomu, že po zveřejnění studie Adama Hradilka nenásledovala ze strany školy žádná reakce směrem ke studentům, se lze těžko divit, pokud přistoupíme na to, že máme co činit s lidmi, kteří odmítají uznat své chyby, napravit je a poučit se z nich do budoucna. Rychlý soud by byl, že to jsou sabotéři. Ale můžeme jejich postoj chápat? Beseda Věry Sosnarové se na škole prezentovala od počátku klíčovitě a prostřednictvím frází, což pro mě byl důvod jí nevěřit. Dostalo se mi privilegia, když mi pan Březina řekl, že příběh Sosnarové je některými, zejména Vladimírem Bystrovem, zpochybňován a že i u nás na gymnáziu je jeden kantor, který je vůči jejímu příběhu kritický. Možná mi to bylo řečeno, abych nedal problémy, že se o tom nikdo ani nezmínil. Není pro mě pochopitelné, že studenti jsou na přednášku, která je má intelektuálně obohatit, vlákání způsobem, který jim nedá potřebné informace k tomu, aby vůbec mohli začít kriticky přemýšlet, a bludný kruh nemyšlení, v němž se náš vzdělávací systém nalézá, opustit. Tyto metody jsou běžné u nabízení podvodných úvěrových produktů, které mají těžit z hlouposti a nevědomosti zákazníka, z jeho neschopnosti práce s informacemi. Podobný přístup na školách nakonec nahrává takovýmto tendencím a je pro společnost potenciálně velmi nebezpečný. Jsme všichni odpovědní za to, jakým způsobem se chápou dějiny, protože i my na ně nakonec máme nějaký názor. Ten je někde mezi postojem člověka, pro kterého je z dějin zajímavých několik posledních dní tak, jak je on sám prožil,
a které budou stejně zapomenuty i jim samotným, natož aby zajímaly někoho jiného, a mezi pohledem nenutně profesionálního historika, který se snaží vyvodit poznání platné napříč tisíci let a poučit se z něj. Má práce je poctou Vladimíru Bystrovovi a Adamu Hradilkovi, kteří na rozdíl od většiny učitelů i studentů umí kriticky myslet. Nemá smysl to ani jedněm vyčítat. Učitelé by nám měli být vzory. Systém je takový, že ne všichni jsou. Proto máme povinnost tento systém, kdy studenti jsou rukojmí neznalosti a stereotypů učitelů a jejich neschopnosti kritického myšlení, argumentace i přistoupení na kritiku jejich názoru změnit. Je to taky podsta moderním technologiím, protože ty nám můžou obrovsky pomoct, pokud se je naučíme využívat a nebudeme v tom nikomu zcela zbytečně bránit. Tak nás můžou zavést i do knihoven, kterých máme nejvíc na světě, a to by se učitelům líbilo. V každém případě, pokud nebudeme chápat pojmy a dopustíme jejich zkreslenou interpretaci i vyslovené lži, může se nám právě v období, které tak nenávidíme a nepřáli bychom si jej prožít, na vlastní kůži vrátit. Jinými slovy, zkreslení chápání tohoto období je prvním předpokladem, aby se opakovalo. Právě k tomu bohužel dochází. A to přeci nikdo nechceme. Tato práce sledovala a ukázala postup, jakým si člověk využívající kritické myšlení postupně vytváří názor na Věru Sosnerovou a jí prezentovaný příběh. Může být použita jako učebnice kritického myšlení ve školách, v hodinách dějepisu i společenských věd. Tato práce rovněž poskytla náhled pozitivního vnímání hodnot. I z tohoto přešlapu se, jak věřím, zrodilo něco dobrého. Jednou z hlavních hodnot je umět pochybovat o tom, co bychom dříve brali jako samozřejmé. Už Komenský říkal, že pokrok se nerodí ze souhlasu, ale právě z pochybnosti. To je tedy smysl mojí práce, který jsem vám sdělil na pozadí slajdu. Děkuji za pozornost. Nyní vám za pozornost skutečně děkuji a loučím se.